Už druhým den jsme na soustředění, kde připravujeme představení Tulák Charlie Chaplin. Jo. Mm-hmm. Jakože takhle. Mm-hmm. A ty se musíš zasmát. Sajmo, ona je naivní, hloupoučka, nadržená pražanda. Mm-hmm. Jsme tady vlastně v uzavřeném kruhu. Jen několika osob, možná pomalu začíná vznikat nějaká ponorka. Menším problémem je, ta ponorka je menším problémem, větším problémem je, že nám došel toaletní papír. Pardon, já jsem nevěděla, že tady někde. Myslím si, že to zvládáme statečně.